Pane přednáška, se týká Fedory na Armu. A než si povězme, co vlastně takový Arm najdeme. Tak Arm možná znáte všichni, dneska máte v mobilních telefonech jako procesor, nebo například v televizích a v některých notebookích, ale Arm můžete najít například i v hardiscích, nebo například v pračkách nebo bedničkách. Takže de facto, dneska člověk má domácnosti daleko víc zařízení, které používají procesor Arm, než procesor x86. A proč je ARM pro Fedoru významný? A jedna se snažíme pokrýt ty nejvýkonnější zařízení, například mobilní telefony, tablety, netbooky, a taky servery, protože ukázalo se, že ARM je velmi úsporný procesor a nepotřebuje tolik platit jako velké servery. A některé velké firmy mají zájem vybudovat datacentra na ARMu a poskytovat vlastně internetové služby. Dále uživatelé dneska mají set-top boxy, televize, mobilní telefony a kolikrát třeba nemusí spokojení s operačním systémem, který mají na tom zařízení a můžou třeba zkusit vyzkoušet Fedoru. A tady je tabulka, to je statistika příspěvku do Linuxového jádra a červeně jsou vyznačené firmy nebo sdružení, které vlastně primárně přispívají do Linuxu kvůli tomu, že přispívají vlastně do architektury ARM. Takže jak vidíte, tady v té tabulce TOP 15 je počet příspěvků do ARMu docela významný, takže Fedora si nemůže dovolit ignorovat vlastně tady tuhletu rozšířující se architekturu a proto se právě o Fedora 20 stal ARM primární architekturou. Ale ARM tady už bylo docela dlouho. Už vlastně ve verzi Fedora 7 se objevila podpora pro ARM, která se byla vytvořena firmou Marvel, ale to jim moc dlouho nevydrželo. Nakonec se teda po nich převzala Seneca, to je univerzita v Kanadě, mám dojem. A vlastně to bylo tedy v roce 2005. Potom 10 verzí nějak ten ARM Fedora fungoval jako sekundární architektura. Pár lidí to udržovalo, ale komunita kolem toho moc velká nebyla. Až vlastně ve Fedoře 18 a 19 vlastně došlo k vydání ARM jako sekundární architektury, která byla vydána zároveň s primární architekturou a obsahovala všechny featurey, všechny funkce, které byly v té primární Fedoře. Takže vlastně vývojáře napadlo, že na Fedoru 20 by mohli navrhnout ARM jako primární architekturu, protože už zvládají udržovat. Takže co jenom ty ve Fedoře 20, co se týče ARMu. Vývojáři vyhodili ARM 5 zase architekturu, kterou dneska moc si nepoužívá. Například populární Raspberry Pi používá ARM 6, což je taky zastaralé, takže Fedora nepodporuje Raspberry Pi oficiálně, ale podporuje spoustu dalších zařízení, které běží na ARM 7, ten je novější. A další změna, které jsou ve Fedoře 20, byla vlastně podpora emulace ARMu na standardním počítači. Můžete si vlastně pustit ve virtualizaci, ve virt manageru na svém notebooku nebo osobním počítači emulátor ARMu a na tom si můžete vyzkoušet Fedora ARMu vyvíjet, kompilovat balíčky a další. Dále došlo k opravě softwarového renderování, na kterém je závislý především GNOME Shell, který bez 3D akcelerace nespustíte dneska. A jakož 3D ovladače na ARMu ještě nejsou všechny nejsou v dobrém stavu, postupně se vyvíjejí, ale například takový ovladač pro Mali, ten docela dobře funguje. A taky, co se změnilo, je, už jsem si říkal, vlastně ARM se přešel ze sekundární architektury na primární. To znamená, v sekundární architektuře balíčkaři softwaru, kteří vlastně balíčku softwaru do Fedory, mohli ARM fluidu ignorovat, když se tam ty aplikace nebo programy neskompilovaly, tak je to ani nemuselo zajímat. Jo? A to se změnilo, jakož se ARM stala primární architekturou a začaly se vlastně balíčky buildovat, tedy zároveň jak pro x86-64, tak pro ARM. A balíčkaři tedy museli opravit spoustu chyb. A ještě další významná změna
pokud nějaká funkce ve Fedoře, významná funkce, nebude fungovat na Fedoře ARM, tak to může způsobit zablokování vydání Fedory. To znamená, že Fedora se o týden zpozdí. Jak to možná znáte, například Fedora 20 se zpozdělo 5 týdnů, na 6 ne kvůli ARMu, zpozdělá se kvůli jiným věcem, a to už tak bývá. Snažíme si vydat kompletní a funkční. Tak, podporované zařízení, oficiálně podporované zařízení na Fedoře jsou následující. A to jsou zařízení, na kterých se testovala Fedora 20 v rámci vývojového cyklu. Jo. Pak jsou tady ještě další zařízení, které, pro které existují tzv. Fedora remixy. Například pro Raspberry Pi existuje remix Fedora, jak už vlastně tady říkalo se předtím. To je, naposledy, co jsem teda zkoumal, tak vydali Fedoru pro Fedoru 18, takže nestíhají ten vývoj. Jo. Co se dělá ty ostatní desky, tak taky nestíhají, ale nejlíp je na tom podpora pro procesory Allwinner, například známý Keyboard. Ten má velice dobrou podporu. A ještě, když se měli chtěli vyzkoušet ARM na jedno z podporovaných zařízení, tak vlastně máte k dispozici všechny desktopy, které ve Fedoře jsou. Jo. Nejčastěji se doporučuje používat XFC, protože to není velmi náročné. Karečka tam taky někde chodí. A zkoušel jsem GNOME na Keyboardu, přihlásil jsem se, ale tu chvíli ten GNOME spadl. Takže to, že je v tom listu na prvním místě, nevím, jak to je na jiných zařízeních, ale na těch podporovaných by teda mělo být v pořádku. Na Keyboardu, jelikož není podporované, tak je to trošku něco jiného. Tak, Keyboard, to je deska, kterou mám tadyhle připojenou. A někteří možná z vás ji tady mají, vím o spoustě kolegů, kteří ji mají tady na ofisu. Kdo pak z vás tady má? Aspoň teda jeden. Ostatní už odešli. Ale zrovna dneska se mě u oběda jeden kolega ptal, že by potřeboval nějaké zařízení k televizi, na které by přehrála videa. A zároveň by tam chtěl na tom mít ty videa i uložené, to znamená k tomu připojit hard disk a ty videa mít možnost dělat na síti. Tak jsem právě prošel Keyboard a říkal, že Keyboard už má, že tamto přehrání videí moc nefunguje. Jo? Že se tam kousá ve full HD a tak dále. Tak myslím si, že si můžeme ukázat, že na Keyboardu ve Fedoře 20 přehrávání videí funguje plynule. A jsme teda před dvěma hodinama fungovalo. A to je tedy Fedora 20 a je tam zkompilovaný VDPAU Sunxi ovladač, který je naprosto open source otevřený, takže nepotřebujeme žádné binární lobby na předávání videí na Keyboardu. A zkoušel jsem různá videa, protože vlastně na jedné takové wikině je seznam videí a tam je toho testované s tím binárním ovladačem a s ovladačem ještě pro Android, jak ty videa fungují a jestli se kousají nebo ne. Jo? Tak jsem zkoušel všechny videa a ty videa jsem s tím ovladačem přehrál všechny bez problémů. Když to s tím vydaným ovladačem, tam fakt byly ty problémy. Takže můžeme říct, že ten opustil ovladač výborný. Tak to byl teda trailer na známý open source filmy tvoření Blenderu, jmenoval se Sintel, pokud někdo nezná, jak si můžete stáhnout celý film, který má asi 10 minut. A co se týče teda budoucnosti, co nás čeká na ARMu a ve Fedoře, tak jednak u Fedora 20 je nějaká základní podpora hardwareové virtualizace, to nás může zkoušet virtuální stroje na ARMu, ale ještě není úplně integrovaná do systému. Je tam taky podpora základní v kernelu, v KVMku, ale plánuje se do další verze ji zařadit tu do Libvirtu a do WebManageru. A právě a proto by měla být vlastně jako by třetí revize k výboru, která se jmenuje Qvitrack, obsahuje procesor Allwinner A20 a ten podporuje tu hardwareovou virtualizaci. Takže máme v plánu dostat podporu pro Allwinner procesory a pro Qvitrack do Fedora 21. Takže člověk nemusel nic si sám kopil, všechno tam fungovalo hnedka po instalaci, po nahrání toho obrazu. Další věc, co se tam plánuje, je podpora 64-bitového ARMu a ARM64. To teda zatím ještě teda moc hardwareu není, na kterém by se dalo vyvět a testovat, když nějaké emulátory už se objevují, ale skutečný hardware ještě moc není k dispozici, hlavně v komunitě.
ale čeká se do budoucna. Další, co se brzy objeví, nejspíš na ARMu, je podpora pro UEFI. Si znáte, na x86 to nahrazuje BIOS. A jsou kolem toho různé kontroverze, protože UEFI standard, vlastně má standard a snaží se ovlivňovat docela negativně Microsoft, takže uvidíme, co to nakonec bude. Na ARMu to někteří chtějí, někteří ne. Chtějí to, protože by to zjednodušilo spoustu věcí, protože se standardizuje vlastně spouštění operačních systémů, standardizuje se nastavení, vlastně uspávání, power management, jde se všechno, nebude se to muset ošetřovat pro každou disku zvlášť. A další věc, co se teda už teďka objevují, jsou servery, usledné na ARM, jak jsem říkal. ARM je úsporný, nepotřebuje to vykladit, takže ty servery vám za stejnou práci sežerou daleko méně elektřiny. A pokud byste se chtěli něco víc dozvědět teda o ARM komunitě ve Fedoře, tak máme mailing list, máme kanál na IRCu, potom každou středu ve 20 hodin krimického času probíhají dokonce schůze, meetingy ARM Special Interest Group, která řeší věci ohledně dalšího vydání Fedory. Ale potom tady v Brně, v rámci developer konference, na kterou už tady byla dneska několikrát reklama, bude dokonce ARM Hackfest, bude tady v budově Red Hatu, nevím teda, jestli v téhle, teda v té druhé, to ještě není rozhodnuté, ale pokud byste se chtěli na takový Hackfest podívat, tak napište na mail hdgoeden, to je vlastně kolega, který sem přijede na developer conference, organizoval ten workshop a bude mít taky přednášku, tak si můžete tam přihlásit. A na Kšen tam konkrétně budeme pracovat, budeme tam pracovat na podpoře procesoru Alvinrem ve Fedoře a na portu vlastně k vývodu do Fedory 21. To je Fedory Next. A potom ještě tady jeden zdroj, Linaro, to je takové uskupení firem, které se zabývá zlepšování podpory ARMu Linuxu obecně, nezávislá distribuce. Takže je tam z výrobců hardwareu je tam třeba Texas Instruments, jo, a další výrobců distribucí je tam Red Hat, Canonical a ostatní. Takže spolupracují na tom, aby právě ten Linux na serverech zvláště perfektně na tom šlapal. Tak. A tady menší překvapení. Tak kdo zná QR kódy, tak může naskenovat. Tak, jsou nějaké dotazy mezi tím? Tak, děkuji za pozornost. Takže bych možná tomu jako říkajeme, že jsme si hrali s těma QWord dvojkama. Celkem pozitivní věc oproti tomu Raspberry je v tom, že jak Matěj říkal, je to ARMv7 a ta oficiální podpora, vlastně podporovaná architektura v té Fedoře 20, prostě už několik Fedor jako sekundární je právě tady tahle architektura. To znamená, když člověk prostě to dostane na ten QWord, tam vlastně Hans, ten, který bude mít ten Hackfest, tak udělal prostě Fedoří jakoby remix, tak může používat přímo Fedoří repozitáře. U té Fedory prostě je problém, že oni ty repozitáře jakoby mají rebuildované, ale jsou blbě dostupné a jakoby blbne to. U toho QWordu člověk používá prostě normální Fedoří repozitáře a je to výrazně lepší. Takže Fedora ostala ty dvě poslední na Fedora. To taky no. Ale myslím, že problém byl, když jsme zkoušeli na tomto Fedoru rozjet, tak prostě těch repozitářů prostě vůbec nejeli zrovna v tu chvíli. No, co se týče toho Fedory, tak poslední verze je Fedora 18, co týče QWordu, tak poslední zatím veřejně na Fedora 19, ale já jsem si zbudoval Fedoru 20 a momentálně jsem asi domluvený s Hansem, že já budu maintainovat Fedora 20 pro QWord a on se bude snažit vlastně o upstreamovou podporu QWordu, jednak v Jatře 3.14 a jednak o Fedoře 21. Jo. Tak jo, děkuji za pozornost.